Veliká láska je totiž jedna z nejkrásnějších ideálních hodnot, kterou máme. A naší nejsvětější povinností je uchránit si ji. Ahoj, miláčku. Ahoj. Stýskalo si ti po mně? Stýskalo. Nebo nestýskalo? No, stýskalo. Teď už jsme se dávno neviděli. Ukaž si, jak vypadá. Krásně. Od rána, viď. Plných 6 hodin. Teda mě se taky celou dobu tak stýskalo. Musíš mi vyprávět, co si všecko celou dobu dělala. Já jsem se těšila, že si budem vyprávět. Pojď, lehnem si. A budem si vyprávět. Koupil jsem k večeři párky. A řekni mi něco hezkého. A co hezkého, co? No, něco strašně hezkýho, ty jsi mi dávno neřekl nic hezkýho. No, naposledně se ráno. A to je dávno. A co hezkýho ti mám vyprávět, řekni se. A tak třeba nějaké hezké slovo. Ano. Tak bumbac? No, tak to není hezké slovo. Tak jizovec. A co je? A to už mě nemiluješ jako dřív. Ale miluju. Miluju, no. Tak vidíš, že ti to dá, ale musíš celou větu. No a co celou větu? No, že mě miluješ, tak dávno jsi mě to neřekl. No naposled před minutou. To je dávno. Já tě miluju. Já tě taky tak miluju. A jsem tak šťastná. Já jsem taky tak strašně šťastný. Já vím. A řekni mi, jsi šťastná proto, že ty miluješ, nebo proto, že mě miluješ? A to je jedno. No to není jedno. Jestli tvoje láska vychází z milujícího subjektu nebo z milovaného objektu. A subjekt, objekt, to máš jedno tělo. Ne, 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 v tom je rozdíl. Protože ty můžeš být šťastná buď z toho pocitu, že jsi zamilovaná, nebo proto, že mě obšťastňuješ, že mě děláš radost, rozumíš? A jak se můžeš tak blbě ptát, milá? Samozřejmě, že jsem šťastná, hlavně proto, že ty jsi šťastný. Se mnou je to stejně tak? Naše láska je ta nejkrásnější. Já bych řekl, skutečná. Ne, je nejkrásnější, protože není sobecká. No, ne, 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 to je blbost. Jak to? No, protože sobecká láska přece není méně krásná láska, to není totiž vůbec žádná láska, rozumíš? Já myslím, že tě chápu, miláčku. No, říkat, že šťastná láska není sobecká, to je jako kdyby se řekl, že nejkrásnější jablko je, když to není švestka. Co to meleš? A proč ti to tak vrtá v té tvé sladké milované hlavičce čučaté? Já se ujišťuju, že naše láska je ta pravá, jediná, víš? Teda my máme ty nejlepší problémy na světě, no. Že? Třeba, kdyby teď mě napadlo, že bych se cítil dobře v kavárně, že bys mě tam poslala? Ano, já bych tě tam poslala. A z toho krásného pocitu, že tobě je dobře v kavárně, tak mě by bylo dobře doma. No, víš, zatímco jiná by dělala scény, že nechávám doma samotnou, a donutila by mě otravovat se doma, zatímco by dobře věděla, že kdekoliv jinde bych se cítil daleko líp. No teda to by mohla udělat pouze v případě, kdyby tě absolutně nemilovala. Koza no. Jedna. Nebo kdybych třeba zjistil, že jsem šťastnější a veselější s jinou, i ty bys byla daleko šťastnější a veselější. No samozřejmě, protože tě miluji, tak bych se přece nemohla postavit do cesty tvému štěstí, to by bylo absurdní. To znamená, když odejdu jiné, u které budu šťastnější, i ty budeš šťastnější, že? Leda, že bych tě přestala milovat. No, což ovšem není možné, že? No, když ty bys začal milovat jinou, já myslím, že bych, myslím, mohla přestat milovat tebe. No i při tak velké lásce? I to se může stát, miláčku. Přestala bych tě milovat a šla bych jí přerazit nohy. No, té, se kterou já bych byl tak šťastný, ano. Proč? No, protože bych tě už nemilovala, tak by mi nezáleželo tolik na tvém štěstí, chápeš to? Ovšem, ty... Kdyby si opravdu miloval, tak by ti bylo jedno, že má přeražené nohy, ne? No, to je možný. A byl bys šťastný, že ji miluješ, i když je mrzák. Ne, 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 to by bylo sobecké. Já přece nemůžu být šťastný, když ona má kvůli mě přeražené nohy. Mhm. No? To je pravda, tak já bych ji nepřerazila nohy, ale pustila bych si plyn. No, to je nápad. A proč? A tak ty to pořád nemůžeš pochopit. No, protože už bych tě nemilovala, miláčku. Tak by mi bylo jedno, že s tím budeš mít nepříjemnosti. Ty bys mě taky nemiloval, kdybys miloval jinou, tak by ti to nezničilo tvé štěstí.
To by bylo všecko v naprostém pořádku, no, miláčku. No to je, no, ano, to je zcela ve smyslu naší velké pravé lásky. Tak jdi k té své nové slečně a já si pustím ten plyn. Ty ho znáš? Ne, proč? No, že jsi nás tak prohlížel. A to máš to, že se pořád staráš o nějaký jiný věci. Tak já se ti nelíbím. Ale ne, ty se mně moc líbíš. Jak? No, když já nevím, jak bych ti to řekl. Tak ti to rozeber, no. Tak třeba vlasy, no. No, to jo, ty máš krásný vlasy. A oči. No, ty máš taky moc pěkný. A pusu. No, víš, že je pěkná, fakt pěkná moc. Hele, a nedáš mi. Hele, když on tu furt někdo chodí. Tak ty zavři oči. Jo. Prosím vás, promiňte, že vás ruším. Na jak dlouho to odhadujete? Tady. Promiňte, já vám nerozumím. Já mám na mysli tu vaši činnost tady, jak dlouho? No to snad je naše věc, ne? No samozřejmě, to jistě, že ano. Já, že bych si k vám tady, tak kdyby vás to nezlobilo, tak na půl hodinky posadil. Jo. A nešlo by to někam jinam? No, já chápu, slečinko, že vás to rozčiluje, ale víte, oni by mi jinam nepřišli. Kdo? Moje síkorky, já je sem chodím každý den krmit tak v poledne, víte. A oni si už tak zvykli. No, tak si, pane, pojďte sednout. To jste hodnej, mladej pane, to jste hodnej, děkuju. Tak. To jsem vám pěkně zkazil zkoušku, víte? Ne, to nevadí. Ale nepovídejte. Tohle to já znám. Člověk je furt někde na obtíž. Pořád někde zabírá místo. Ach, jo, kdyby už se mnou byl radši konec, bylo by povšem. Tady pořád jenom někde překážím. Ale ne, nám nepřekážíte, dědo. Ale překážím. No. Já jsem si vás tady všiml. Jak jste seděli jako dvě hrdličky, najednou přijde starý dědek a je po všem, že jo. No, ani hubičku si nedáte. Ale to ne, to my si pusu dáme. Jo. Ale mladý pane, takhle se nemusíte kvůli mě přemáhat. Taková pusa, ta se dává mamince, ale tady slečince. Jo, to vy byste se k ní jinak měl, kdybych tady nepřekážel, jo. Aspoň tou rukou byste tady nějak tohle takhle. A teď já to znám, to já znám. Já byl taky mladý. Teď už jsem na obtíž, no. Ale ne, Čiro, nám opravdu nevadíte. Ne? Ne? Ale to mi nepovídejte, tohleto. No, teď to já vím, prosím vás. Vy byste už tu slečinku měl dávno na klíně, kdybych tady neseděl. Jo. No, slečinka z toho taky asi nic nemá, když tady sedí starý dědek, ne, že jo? To já z toho mám. No, ona z toho má, opravdu. Jo. A slečinko, vidíte mě? No, vidím. No, tak vidíte. To nejde, jde pak. Mladý pane, nemáte nějakou knížku nebo něco, tak já bych si to dal takhle před sebe, abyste na mě nemuseli koukat. No, já mám jenom index. No, tak sem s ním, ukáž. Já se pojď tady, no. Aha. No je, no za tohle já se vám neschovám, takhle. To by chtělo noviny. No jo, no. Stačily by vám noviny? Jo, jistě, že za ty už se vám schovám, jo. No tak jo. Já tam zběhnu, jo? Běhni tam, tak jo. Vraťte se krem zpátky. No, tak, naschle, dědo. Naschle, pane. Dědo, ty jsi geniální. Já jsem ti říkal, že se rozhoupá, ale mamince ani slovo. Ne. Ale nezapomeň, každý úterý a čtvrtek tady. Jo. A ty noviny už si taky přines sám. Jsou milí. Jsou roztomilí. Jsou naši. A bylo by od nás nehezké, kdybychom v našem kabaretu nedali slovo také jim. Ne. Počkejte.
uklidněte se. Když je někdo muž, tak za to přece nemůže. Už můžu. Jsou milí. No. Jsou roztomilí, jsou naši. A já pro něho dojdu. No, pokusme se na chvilku ovládat. Jsme přece ženy. A už ho tady máme. Už ho tady máme. Je to muž. A jelikož je čistý a spořádaný, tak mu zatleskáme. Děkuji, děkuji vám. Mockrát za vlídné přijetí a já se tedy jaksi budu snažit, ze všech sil se zde budu smažit, abych vás rozesmál. Ano, už se stalo. No, tak komiku. Ano. Čím se zabýváte ve svém komickém životě? No, tak já bys... Co? Já ve svém komickém životě jsem se zabil, se zabývám tím, že rodím. Radím. Komu? Co? Já koktám. Mám to. Já radím mužům. A co jim radíte? No, radím jim prakticky všecko. Já jim dávám takový jako rady pro každou příležitost. Takový jako... No takže Luděk Sobota a jeho rady. No. Pro každou příležitost. Tak. No. No tak s dovolením, já to mám tady poznámky takový, abych nevynechal. Tak vážní přátelé, první moje rada zní, jak vydržet nespat až do rána. No, lehneme si večer v posteli, dáme ruce za hlavu a snažíme se a pokusíme se vzpomenout si na nějaký svůj životní úspěch. No, druhá moje rada zní, jak se stát starým kozlem. No, přestaneme se holit, vážení přátelé, vážené přítelky, vlastně, vážení muži, to je jako mužům. Přestaneme se holit, oblékneme si dlouhé spodky, koupíme si fajfku a čekáme, až přijde domů manželka. Když manželka přijde, tak ji pěkně poplácáme po zádech a řekneme jí, tak co mámo. A manželka se na nás překvapeně podívá a řekne, i dej pokoj, ty starý kozle. Slabý, jo. No ještě, to už vydržíte. Další rada je... Další rada zní, jak pít zdravotně alkohol. Tak koupíme si láhev nějaké naší oblíbené přiboudliny a bacíme se s ní silně do hlavy. Výsledek nás překvapí. Hlava bolí jako po flámu, ale ledviny si libují. Děkuji. A poslední moje rada zní, jak utéct si nevěstě. Ano, no, správně. Jak tedy utéct si nevěstě? Stane se nám, přátelé, na poslední chvíli, že už jsme vedeni před odávajícího a naše nevěsta se nám znelíbí. No,
Co v takovém případě? Samozřejmě nemůžeme vykřikovat, že jsme v pracovní neschopnosti nebo něco, ale když odávající domluví, tak řekneme, když jsi tak chytrej, tak si jívem sám. Po skončení pořadu Veselé příhody z natáčení jsme se rozhodli dát také prostor hercům, o kterých byla řeč, aby se k tomu vyjádřili. Tak prosím. No, já bych jenom chtěla říct, že nic z toho, co tady bylo řečeno, se nezakládá na pravdě. Já jsem nikdy žádný štucl neukradla. A neříkali mi ve škole straka. A na důkaz toho jsem donesla vysvědčení ze třetí třídy, abyste se všichni podívali, na známku schování. Je to jednička. A jediné, co teda bych chtěla říct k režiséru Smoljakovi a jeho kolegovi... Šafránková! Zde, ano. Ne, já myslím, jako na adresu toho celého pořadu jsem chtěla říct, že já nevím, kde se ten štucl v tými tašce vzal. A Josef Abraham? No, tak já taky. Tam byla řeč o tom, že jsem parádivý, no. Já nevím, tak já třeba nosím kapesníček, nebo si žehlím rád sám, nebo ale jinak. No a pokud jde o tu přehnanou hygienu, no tak... Já jsem přece chodil v tolika cizích botech, já nevím, po nárožným, po menclovi, dokonce jednou jsem si vzal holinky a to už je co říct po Smoljakovi. No a co se týče té lakomosti, no tak to můžeš říct nejvíc moje žena, jestli je to pravda. Ano, totiž no, ne. Tak vezměte si bonbon. Ne, děkuji. A Petr Čepek? No, je to samozřejmě nesmysl. Já rád zpívám, nepláču u toho, jsem z hudební rodiny. Můj brácha je profesionálně zpěvák, mě můžu hrát poem a se mnou to nehne, ale co bych dlouho mluvil, já bych to předvedl, kdyby mi kamera udělala detail očí. Čechy krásné, Čechy mé, no vidíte nic. Duše má se touhou pene,